Čau, sleduješ další díl Kaškáru a se mnou je tady Martin Fuxa. Čau. Čus. Nejrychlejší český rychlostní kánoista. Jo, dalo by se to tak asi říct, jo. Ne? Asi nejlepší, že jo, samozřejmě. Já jsem koukal, hele, na tvý poslední mistrovství České republiky. Aha. Jak jste říkal, odvezu si 7 zlatých a... Odvezu si 7 a povedlo se to. A odvez si 7. Jo, odvez. He, ty jsi v kategorii C1, což pro mě teda jako asi nejznámější člověk v tom doteďka byl Martin Doktor. Hustý, je to a C1 znamená co? Ale kánoe jednotlivců, canoe, anglicky psáno, a jedna je jako proto jeden. Je tam káčko, proto má prskavec káčko, už to chápu. Proto má prskavec, to netuším, jaký káčko. No kajak, ne? Jo kajak, ale já jsem C, že jako no, jasně, no. No jasně, a on má K jako kajak. Takže C1, C2 teda. C2 jsem byl taky na té republice s bráchou. Aby jsem získal těch 7 titulů, tak jsem potřeboval ještě někoho vzít do lodi, takže jsem vzal bráchu. A pak jsem jel ještě ve 4, což je hodně můj taťka. A to jsme taky vyhráli, no. A v čem seš teda nejlepší? Co je tvoje nejoblíbenější trať? Hele, právě ta kategorie rozhodně C1 a vlastně já jsem dvakrát mistr světa v téhle kategorii na 500 metrů. My máme kilák, 500 metrů a 200 metrů. Já se snažím jezdit všechny tři. No a na 500 jsem dvakrát mistr světa a 8krát mistr Evropy jsem na kilometra na 500, že dvakrát na kilák a 6krát v řadě na 5 kilo, no. Než se tě zeptám tady na to GTčko, který si nám přivez, tak mi řekni tvůj vztah k autům, to mě zajímalo. Máš rád auta? Hele, mám rád auta, protože je to prostě dopravní prostředek, který potřebuju a vlastně nejezdím vlakem, ničím jiným, jenom čistě auto. Žádný MHDčko ani? Vůbec, ale já nejsem z Prahy, já jsem z Nymburka, kde jako možná je MHDčko, ale já jsem se s tím nesetkal, možná když jsem jezdil do školy. Na základce si pamatuju, že všichni rodili auta a už věděli prostě v 18, jaký budou mít auto. Já jsem prostě seděl v lavici a říkám, no, jako já fakt nevím, jaký vnují auto, jako vůbec. A jaký mají oni teďka auto, jaký máš ty auto? No. No takže tě to nelákalo úplně. Ale vůbec, vůbec, všichni časáky, prostě auta a já jsem si zapamatoval nějaký Audi TT tenkrát. Mm-hmm. Samozřejmě nepřišlo to ani náhodou a teďka Toyota. Čím jsi teda jezdil jako prvním autem? První auto jsem si v 18. koupil Hyundai Veloster. Mám ho doteďka v garáži, takže teď si jezdí brácha. A teďka mám partnera Toyotu, takže... Tak to si ale docela povýšil, ne, tady s tím? Ale jo, ale jako zase mít v 18. nějaký takovýhle auto nebo něco takového. Já jsem byl jako naprosto spokojený a teďka toho lituju, že jsem si ho koupil. Samozřejmě je to naprosto nepraktický auto. Nedávno není zahrádku, takže loď si tam nepřevezu, nemám zimní gumy. Takže to bylo v 18. čistě na takový jako, ono vypadá třeba sportovně, takže na takový jako lehký možná frajeření, no, prostě blbej jsem byl a málo, no. A teďka máš teda deal s Toyotou, to znamená, že oni ti dávají nějaký auta, teďka teda jezdíš tady tím, takže mi o tom něco pověz klidně. No jasně, hele, takže tady to je GTčko 86 v limitované edici Black Touch. Takže vlastně jako Black Touch, že se to jenom jako toho lehce dotkli, jo? Takže zrcátek a spoilerů, dejme přesně tomu. Přesně jak říkáš, máš to jako naučený, takže vlastně o tom já nemusím vůbec mluvit. Má to 200 koní, je to 2 litr, kola to má 17. No já na tady ty technické věci úplně nejsem, takže věřím, že si to každý zjistí. Přece jenom je to za dokolka, má to takový jako special diferenciál, to znamená, že by se s tím dalo docela dobře driftovat, to si ještě neskoušel vůbec, třeba. Vůbec, já jsem to neskoušel asi v žádném autě, já na tohle jako úplně bojím se toho prostě, bojím se, že to někde jako odřu nebo něco, kort jako když je to prostě deal, takže to není úplně moje, že jo, takže bych nerad jako někomu zničil auto, takže jsem jako moc neskoušel. Ale ty to určitě zkusíš, takže uvidíme. Já bych si to možná vyzkoušel, ale uvidíme, jsou tady nějaký lampy, tak je to pojištěný? Ty vole, je to dobrý! To bylo dobrý, už to chápu, proč to mají lidi rádi. Bojíš se? A nejezdíš jenom s tímhle, tvý vlastně civilní auto je Auris? Jo, mám Aurise, no. To je takový, mám tam krásnou samolepku, prostě takovou moji siluetu, nebo... Samolep, no asi takže jo, jsi samolepu. Vlastně jako podepsaný na tom autě. Jo, něco takového. No. To je ale vlastně hrozně špatný, protože s tím nemůžeš moc... Je to špatný. Je to špatný, ale zatím jsem neměl žádnou špatnou jako zkušenost s tím, jako, že by mi to někdo obtáhnul klíčem nebo něco takového. Zatím ne, zatím pohoda. A teď jsem nedávno byl v Olomouci a stál jsem jako na semaforech a nějaký týpci tam na mě takhle jako ukazovali, takže jako docela sranda. No. A na to dáš loď? Na to dám loď, jasně. Ještě nemám teda tu zahrádku, ale věřím, že to tady mi brzo dodá a dám mi tam úplně v pohodě. To je strašně dlouhá, ne? To je delší než to auto, ne?
5 metrů 20 cm, takže to kousek vzadu přečuhuje, no. Dám si to vždycky jako přímo na předek a kousek vzadu přečuhuje, ale jako nepoužívám ani červený fábory, nic, jako v klidu. Hele, v roce 2017 tady to auto prošlo faceliftem, takže co oni tam všechno udělali navíc? Hele, jsou tam nový ledkový světla, pak to křídlo je myslím úplně nový, nebo nějaký minimálně jako přidaný a vlastně ty jízdní vlastnosti jsou asi dost jiný, to se podíváme asi vevnitř. A tady je teda přepínání těch jízdních stylů. Jo, tady to je to na těch půl, jakože to ještě jako má zachránit, kdyby něco, jako nějaký průser, no a tady klasika off jako. Jo, takhle, takže tady tím je ten track mod a tady úplně vypínáš. To vypneš, jo. Hele, za kolik tak jezdíš? Ale teďka, když se podívám tady na tu palubku, tak mám 8,5. Když jsem si čet jako nějaký ty technický specifiky nebo ty údaje, tak myslím, že tam na 8,1 píšou, 8,2. Takže a jak jezdíš? Jako normál pohodu, nebo lehká noha? Pohodu, lehká noha. Fakt, jako úplně v klidu. A nejsiš teda takový člověk, který by jako závodil za tím volantem, jo? Nebo dokážeš se naštvat aspoň? Jako za volantem? Jo, to asi jo, ale jako, že bych někoho jsem určitě jako vyfakoval, to rozhodně. I někdo mě si jako ťuká na čelo, to je jasný, to je myslím úplně přirozený. A spíš jako, je to takový pro mě klidový, já si pustím jako hudbu a jsem tak jako v klidu, poslouchám písničky, někdy mám ten mod prostě, že si jedu tak 50 sklídečku po tom městě, že jo, a nebo klidně míň a vidím jako ty straný lidi za sebou a někdy jsem ten já nasranej, který jako jede za někým pomalým, no, takže jakdy, podle nálady. Samozřejmě, když je nějaký jako prostor nebo tak si na to šlápnu a zkusím si to. Ale jakože nějaký driftování fakt nebo něco takového, to jsem ještě jako neskoušel. Ne? Ale říkal jsi, že jednu věc jsi zkoušel, ne už? Jakou? Z nuly na pade, ne? To jsem zkoušel, no, jenom, to je pravda, je to pravda, no, zkoušel jsem to. 3, 2, 1, jedem. Hop, hop. 3.06 tam mám, ale pojď ještě jednou, no, já tam vidím blbě, hele, půjdu takhle za tebe úplně blbě. Aha, no, 3, 2, 1, jedem. 2.93, no. A jo, to si myslím, že je docela dobrý. Já myslím, že jo, že je dobrý. Ukaž, jak to jede třeba na dvojku, když ji tam teďka pošleš. To je o to dobrý zvuk. Jo, a máš i takový ty červený světýlka, že jsi už v červených otáčkách, to je taky docela fajn. Tak to tam bylo, přesně. Mm. To jsem ještě samozřejmě nedal. Tohle bylo nejvíc, co jsem udal. Jsou tam jako dva čudlíky na tu trakci, kdy si dáš jako... Že ne, že si ji úplně vypneš, takže ti to jako celkem chrání, kdybys to nějak při nějakým driftování jako nějak, jakože ti to ještě prostě vrátí. A pak to můžeš jako vypnout, no, ale to mi úplně nedoporučovali, takže to nedělám. No. Já jsem s tím viděl videa a při tom vypnutým to dělalo jako hodně velký krávoviny, no. Jo, to bylo pohodě. To fakt jako funguje hrozně dobře, jo. Ježiš, já bych v tom prasil. Je tam malý prostor a teďka tam mám nějaký věci, protože od vás jedu na nějaké vyhlášení a takovýhle věci, takže... Čistý botičky, jo. Čistý botičky, hele, to voják musí mít. No a právě koukám, ty tady máš uniformu teda, jo? No jasně, já teďka jdu k ministrovi a vlastně večer vyhlášení Dukláka roku. Můžu jen dát. Jasně, můžeš. Počkej, já jenom tuhle, to mám košili. Jo, sorry. Ah, tak už budu mít zmačkanou košili, když to vidíte, když tak někde. Takže duklácká uniforma, jo? No, jasně. Tyjo, musím to zhanit, hele. Nemůžu si pomoct, jo? To vydej. Ale fakt, tady ten panílek je opravdu zvláštní, teda. Vypadá staře, no. Vypadá staře. Hodiny z roku 95. Hele, už si někoho vez vzadu? Jo. Byl jsem na vyhlášení kanoisty roku asi... Na to jsem skoro zapomněl, kanoista roku. Ježišmarja, jak dlouho to je? Pár dní, ne? Ale pár dní, asi 2-3 dny a vzal jsem si ho maséra vzadu. A ležel tam, no, jakoby. Jako nevešel se nohama, nebo? No, jako dal si je tam, ale asi by to nebylo úplně pohodlný, jak jsem jako takhle lehnul, no. My tady máme takový speciální Márův test, víš, tak jako už jsme to tak nazvali, bude se to jmenovat Márův test a budeme to dělat často. To znamená, jak se vejde tady to dvoumetrový hovado na zadní sedačky? Tady podržím tu sedačku a ty s tím máš už zkušenosti, takže to bude pohoda. A ne, asi bych dal tu druhou nohu tam, to ne, nebo? Musíme tady jít takhle. Jo? No, ne. Uřízní mu nohy. Jde to? To asi nedá. Musíš tam... Tak mi řekni... Zkusíš? Tak ona je hodně vzadu no, teďka. Takhle, no.
Jo, takhle. A co hlava? Promiň. Dobrý. Vejdeš se? Ty jo, jo, jsi až v tom okně. Nemyslím si, že mě by jako něco štvalo, já si myslím, že taky spoustu dělám nějaký chyb, takže jako nic, co by mě štvalo, ale myslím si, že asi to nejdůležitější prostě jako věnovat se tomu řízení a dávat prostě pozor, no. Prostě za volantem tam opravdu řídit. No jasně, opravdu řídit a vždycky rodiče nebo tak mi vždycky říkali, jakože pospíchej pomalu. Mm-hmm. Takže i když prostě někam pospíchám, tak... Říkají ti tady před závodem třeba? To neříkají. No. To by asi nebylo dobrý, takže to neříkají, no. Takže asi rada pro všechny, pospíchejte pomalu, no.